Přeji vám krásný den z areálu Dolní Voudy, Véska, Dolany u Olomouce. A ráda bych vám dnes představila jedinečnou nemovitost s rozsáhlými pozemky, kousek od lesu a golfového hřiště. Součástí jsou stylové prostory restaurace s plně vybavenou kuchyní. Stodola s nově vytvořeným prostorem pro svatby v případě špatného počasí. Bar s grillem a posazením. Pergola pro venkovní akce a stolování. Zahrada s jezírkem. A v budově podkroví s možností ubytování, kuchyňkou a 2 koupelnami. Zázemí celkově pro akce s kapacitou až 200 hostů. Rozsáhlé parkování pro až 70 automobilů. Celý prostor spojuje soukromí, atmosféru venkova, přírodu a výborný potenciál k podnikání či dalšímu rozvoji. Lokalita nabízí klid, krásné okolí a dobrou dostupnost. A pokud vás naše nabídka zaujala, neváhejte mne kontaktovat.